Já musím říct, že se mi plavá líp jak ráno, že jsem do toho šla od začátku, taky ke konci to bylo hodně cítit, ale za ten čas jsem strašně ráda. Já jsem chtěla rozjíždět tak 31.0, 31.1, takže přesně tak, jak jsem chtěla. Na 75 jsem ještě otočila, říkám, že to zkusím vystupňovat jako ráno, ale už se vůbec nedalo a bylo to z posledních sil. 100% je spokojenost. Vím, že nebudu 16., což je super. Semifinále byl cíl, chtěla jsem to ještě zlepšit oproti ránu, abych věděla, že ta forma ještě stoupá, protože bych chtěla za 14 dní do Maďarska zkusit plnit limit na olympiádu, takže spokojenost.